Chtěla bych bohaté přirozené vlny. A jde toho docílit pouze s fénem? Jasně, že jo. Už balení napovídá, že Roventa Maestria for You není obyčejný fén. Všechno má své místo a každý nástavec má svůj smysl. Tenhle fén mě vede krok za krokem. Nastavím typ vlasů, požadovaný účes a Roventa mi sama poradí, jaký nástavec použít. Zároveň mám jistotu, že proud vzduchu a teplota je šetrná tím vlasů tak, že ho můžu používat každý den. Tak stačí obyčejný termospray pro podporu struktury vlasů a vlasy jen tak trošku promáčknout. Tuším směrem k hlavě, bez cuchání a hlavně bez přehřívání. Tohle je fakt dokonalý. A víte, co mě na tom holky baví nejvíc? Je fakt malinký, ale hustý.